Nejde to? Ne. Tak na, vole. Jo. Jo. Země se narodil. Kasača! A mléko sám. A kde je kasača? A unik mi kucká, jak se na něj podívat. Ale byla tam tma. Maminka vždycky mu řekla, ne. Yes. Víteše. Pavel, zasmrkej nám. Nemám, Do rytmu. nemám příští konflikce. Undo stres. Kosy. Pane bože, ne, pojďte bráško. Bráko. Já přijedu do Finska, doufám, ty vole. Tam nepustěj. To je pravda, no. Dobrá, dobrá. Dobrý, no. Já mám rozbitou občanku. Tak pas. On tam vypadá kohorenc. Ještě hostí. Tam je mu 16, jo. Ale já mám vlastně jak je úplně ulízaný do celíku, jak si. Promiň, ale já taky, vole. Ale ty máš kodra, ty má úplně ulízaný. Hodně gelu, hodně Jako Hodně ty, gelu. jako ty, šopáčku. Co já? Já nikdy neměl tam nic fotit. takovýho.